Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Irena Jirová a jsem spoluzakladatelka coworkingového centra Lavkovork. Dneska bych velmi ráda představila naše prostory a v podstatě i naši firmu, protože v Lavkovorku si můžete nejen pronajmout židli ke své práci, kancelář ke své práci nebo zasedačku, jak na poradu, schůzi nebo jenom na večírek. Ale v podstatě se můžete tady setkat se spoustou inspirativních lidí a nejenom firemně vyrůst, ale i osobně, protože děláme spoustu přednášek, seminářů a workshopů. Přede strany má naše centrální místnost, které říkám Open Space. Tato místnost se dá rozšířit, což vám za chvíli ukážu. Představíme si také zasedačku, která je tady za zrcadly. Nacházíme v zrcadlové zasedací místnosti. Tato místnost je určená zhruba pro 20 lidí. Uspořádání stolu necháme na vás. Jednak dotečka, doučka, zkrátka tak, jak vám to vyhovuje. Místnost je vybavena audiovizuální technikou, flipchartem a zkrátka všemi věcmi, které potřebujete ke své práci. Otevřením zástěny vzniká rozšíření prostoru Open Spaceu. Takže pro vaše jednání, pro vaše schůzku můžete využít takto otevřeného prostoru, kde se vejde zhruba 65. Protože v Lavkovorku se setkávají inspirativní lidé, je nutné, aby občas i zarelaxovali. K tomu nám slouží relaxační koutek, kde si můžete pohovořit s ostatními o svých starostech, problémech, ale především radostech a tak, jak vám to v práci jde. Určitě si můžete využít tady odborné literatury, zapůjčit si knihy a udělat si relax, tak jak vám to vyhovuje. Další možností pro nájmu je tato rohová zasedačka. Je plně vybavená audio a flipchartem. Uspořádání stolu je možné také změnit a přizpůsobit se vašim potřebám. V Lavkovorku máme i administrativní zázemí, můžete u nás využít tiskárny a veškerý kancelářský potřeb, které ke své práci budete potřebovat. Velmi ráda vás uvidím na některé z obchodních snídaní Zastavme se nebo na jakémkoliv semináři, workshopu či přednášce. Budu se moc těšit.